Končit dnes budeme dost podobně jako před měsícem. Únorový vítěz v Jihomoravském kraji je totiž opět z oblasti stylingu a úpravy vizáže. Tentokrát se jedná konkrétně o heslo proměny účesů. Jednu takovou kadeřnickou metamorfózu jsme měli možnost sledovat ve stylingovém studiu rodiny Pokorných. Každá žena chce být krásná a samozřejmě v tomhle období, kdy je venku ošklivo, nevlídno, tak první, co uděláme, chceme změnu a sáhneme po vlasech. Proměny internetových skokanů vám ukážeme zase za měsíc, tak se těšte.